Já natáčím. Mám ještě 59 minut, 59 vteřin. To jdu pomalu. Strašný to rachtání. Pádem já můžu mířit i do země, že? Ale jako nemíř. Ať to... Civil? Ty vole, já netuším. Já si myslím, že jsou přímo před náma. Na 12 hodinách, přímo před náma. Ty pičo! Tak to je komedie. Právě na portálu. Teď tě zamlžili brejle, vole. Pomoc, vole. Ty vole, strnka! Koukni se napravo od sebe. Po šestý. Oh, co? Jak to natáčíš? Jasně. Ty krávo. Ty krávo. Já jsem terminátor. To bude video jako svině. Civil! Unoj. Hodná. Tak doufám, že nás někdo nezastřelí. Nebojte. Tohle je fakt špatný. Mělo to být tak, že Kuba všechny vyndá. Šli jsme a za 2 minuty, ty vole, já to dostal. No já bych tam asi stihnul vystřelit 2.